Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild. zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme na mapě Quattro Colinas, na mé mapě, kde lovím gray 2. Jelena Grejdvana a dneska tady mám pro vás připravených pár moc pěkných kousků, takže pojďme hnedka na to. Krucinal, dobře se s něm otočil, kamaráde. Osmičkový mytický jelen lesní, nějakých 100, hele, vidím to nějakých 170 metrů, počkáme, až se zastaví, mám to tam připravený, já bych ho chtěl dát přímo na komoru. Takže zastavíš se nebo ne, teď. Takže na komoru to nebylo. Krucaj se, element ale dostal to dobře, ale na komoru to nebylo. Here, nice, no tak dobře, takže toho druhého si dáme na komoru, ale tohoto si určitě půjdeme potvrdit, protože tomu to padalo. Tam už jsem viděl 25, takže to byla jasná páka. Každopádně podíváme se, co je tady, samozřejmě z tohoto stanu. Co to to je? Sedmička, osmička, další to ani nevěděl, já tady mám tolik těch osmiček, že jsem ani nevěděl, kde je mám. Super, bezvadný, takže tohoto si beru. A tento už musí teda padnout na komoru. Ukaž, uh, přebijeme. Jsme tady u tohoto jezera, tady mám takhle tři stany. A tak, kde seš? Tady. tento dostal kamaráda na komoru. Už to tam ale pěkně, Andy. Tento dostal přímo na komoru, bezvadný. No, takhle jsem to chtěl i u toho prvního. Nevím, proč mě to nevyšlo, nevadí. Tak, jdeme potvrzovat. Jdeme potvrzovat. Máme tady dva mytické jeleny. Nevím, kde mám toho prvního, ale myslím si, že utíkal někde tady tímto směrem. E, jestli si to teda myslím dobře. Ne, tady už ho vidím a tady je. Krucajs, Tak. A teď se podíváme, kde byla, ticha, kde byla ta chyba, že jsem ho nedal přímo na tu komoru, ty jo. Protože kam mám střílet, vím, jako. Mm -hmm, byl jsem moc z uhlu, protože mám střílet tady na tu nohu, akorát, že on mě stál tak jako z úhlu. 226,83, osmičkovej, mytičák, quattro, kolina z hele, 154 metrů. Mm, tak to bylo přímo 154, nekecej, dobře. Tady je ten střelený přímo na komoru, hele, pojďme se na to podívat. No, tak ten to dostal ukázkově, kamaráde. Ukázkově, možná trošku, že ze štěstím 178 metrů. A toto už byl trošku líp střelený, no, ale jak říkám, možná trošku, že ze štěstím, 211,91. Osmička, mytická, pět, co je toto? Tak toto je devítka legendární, výborný devítka legendární, jenom kdyby nestal teda jako tím zadkem ke mně, no tak to je, hele, jako nevím, jak s ním pohnu, na něho asi, no počkej, víš co, vezmu vábničku a třeba se na tu vábničku chytnou, hele, třeba se na tu vábničku chytnou, hele, to jako nikdy nevíš, tak zasuň to, zasuň to, hmm, mohl bych si tu elektrickou pochopitelně, ta by taky možná mohla být zajímavá, která je na ty jeleny? už jsem přešel, nebo si ho měl u sebe. Jo, mám u sebe, tak já jsou ale, já jsou ale tjulpas. Tak, návnady, vábnička na jelena a jdem na to. Tak, co to s něma udělalo? No, hele, minimálně ten legendář se mě teda pohl, jo. A myslím si, že to není jako, že na to jako reagujou, jo, takže co je to 300 metrů a tady tento mě zajímá. Hele, nikam nespěchej, nikam nespěchej, kamarád, tak, takhle, to je ono, zastav se, zastav se. Tak, ne, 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 zastav, pak fakt, fakt se zastav. jak to dostal. Kamaráde, dostal to na komoru. Legendár a dostal to na komoru. No, sujato to ale střelec. Po dobrý střelec, kamaráde. Ono to nebylo teda přímo na 300 metrů, jo, já si myslím, že to bude nějakých 270, ale pojďme se na to podívat. 250 dokonce. Ty kráso, <laughs> já jsem střelec po čertech, ale mám teda po čertech štěstí. Ty kráso, Počet štěstí, no tak to jsem si myslel, že střílím úplně jinam. Kámo, to jsem si myslel, že střílím úplně, ale úplně jinam. To nevadí, počítá se 264,84. To je pěkný řízek, ty půjdeš pochopitelně vypreparovat, kamaráde. Dám si tě do své trofejní budovino, Máme prvního legendára v dnešní epizodě 264,84. Takže první legendár a hnedka střelenej ty brďo s takovým štěstím. Co mám tady? Co toto je? Toto je... Já? Jo, to je mítičák, ale ten je nedaleko. Co toto je za sušinku? Štverka, ty kráso. A tady je osmička. No, tak ty půjdeš. Osmička mytická. A hele, nádherně mě stojíš. Kdybys takhle vydržel, tak bych tě, kamaráde, dal tady tím malmrem na... Pěkně na komoru, dobře? Takže ne, ten jako nesouhlasí. Zastav se. On musel dostat na komoru. No jasně, že to dostal na komoru. Ty kráso. Takže to vypadá na dalšího jako moc pěkně na srdce střelenýho. Já jsem se v tom zhlídl. Teďka naposledy jsem točil vlastně. To s těma buntingama, kde se mi dával na tu komoru. A když to tak jako chvíli děláš, tak on člověk přijde na to, kam to má střelit. Kde mě leží? Tady. No hele, takže to je super. To je super. Pojďme se podívat, jak je střelený. No přesně, hele, přesně no. Trošku se štěstím, ale musíš to prostě dávat tady, tady do toho prostoru na tu nohu. Ona tam je sice ta kost, ale vidíš, že to tam pěkně prošlo. 238,62, to je vysoký teda. To je vysoký mítičák a bylo to 185 metrů. No bezvadný, takže tebe beru kamaráde, je tam to srdce a to je důležitý. A co máme tady? Hele, jo, takže tady je jeden legendár a tady je druhý. 233 až 279 a 220 až 266. Takže já půjdu napřed tady na toho pravýho ten je daleko, ten je daleko. Kamaráde, to bude 300 metrů s malmrem. A tady budu rád, že ho trefím, ale nebudu si hrát na nějaký srdce. Co to tam vylezlo? Čtverka v pohodě, v pohodě, čtverku nebrat. Ano, to se tam pěkně začal napájet. Počkej, stoupni si. Dostal to na srdce? Kruciš nekecej! No tak to bude ale, kamaráde, pěkný srdce, ta je tam trošku rozjanděná. Dobro, dobro. A tady tento, co to tam stojí u něho? Mm, tak tento si mě bude hodně špatně střílet. Kamaráde, no, leda, že by se s ně takhle otočil. Pozor, ale ty se s ně teda teďka hodně... No. Hodně férově otočil. No. 25, klesá mu to, takže oba dva jsou střelení. Uh, ten se tam rozplácl. Ale ten první to dostal na srdce, hle. Jak my říkáme, my odborníci na komoru. Pochopitelně na komoru. Tak pojďme se na něho podívat, ale ten bude dobře střelený. Kámo, ten bude dobře střelený. Já si myslím, že to ani není s tím štěstím, že to je vyloženě teda na tu... To je vyloženě na tu komorku. Nasaď si tam ty nábojky, tak... Hele, ty se mě tady nepleť. Jo, hele, srdce, jak vyšitý, kámo, jak vyšitý. Takže 253,81, no, tak ten je tak ten je teda podstatně menší, jako o nějakých 11 bodů menší, než byl ten předtím, no. Takže takový trošku jako ze štěstím, to nevadí, dá mám i preparovat, to zase budu bez peněz, ty jo. A já si jedám pěkně do své trofejní budovy, hele, ještě tam jdou dávat nějací ti jeleni, takže... A 300 metrů přesně, hele, 300 metrů úplně, úplně přesně na 300 metrů. Tak pojď, pojď. Pojď Rafiku a tady bude ten druhý. Ten už to nedostal tak dobře. Podíváme se, co je na druhé straně. Je tam nějaký samotář? Myslel jsem si, že jo, že tam býval. Hm, tak není. To nevadí. Pojďme tady, hele. Projdem si to, najdem si to. Někde by tady měl být. Tady toho jsem chtěl dát taky teda na komunu, přiznávám se, ale už mi to tak nevyšlo. Hm, nevadí. Pojďme se podívat, kde byl ten problém. Já si myslím, že problém byl v tom, že to bylo prostě, prostě z Uh To bylo úplně mimo, to bylo úplně mimo, ale je 266,06, jo, takže je největší ze všech těch mých vanů, které, teda Greatvanů, pardon, z legendáru, který jsem dneska, který jsem dneska ulovil. A toho jsem si nevypreparoval, no nevadí. Další mýtický, hele. Další mýtický. Kámo, vydrž mě tam. Toto bude trošku voříšek. za zářičku. 150 metrů. Jak jsi to dostal? Přímo na komoru. Kámo, přímo na komoru. Ty kráso. No, daří se mi, Hele, možná se mě daří i bych řekl malinko víc než s těma s těma bantengama. No, tak tento bude taky dobře střelený, takže další mítičáček. No, tady nic, ne, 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 ne. Tady se mě teda nic toulá, ale myslím si, že to není nic zásadního. Něco mě tady chodí, jsou tady ty stopy. Takže nějaký tady blomca a tady potom vzadu je tady trojkovej, hele. Jednou až ulovím toho gradevana, tak tady na mě čeká nádherný věšák na kabáty, trojkovej, jelen lesní. Ten půjde. 43 a 49 jeho odnocení. Ty kráso. To se fakt moc nevidí. Dvojkového jsem možná snad nikdy nepotkal. Nevím, jestli jste potkali, tak napište. Já jsem teda dvojkového snad nikdy nepotkal. Tak no, srdce nádherný. Kámo, srdce, srdce úplně nádherný. A 179 metrů. 211,60, takže to už jsme tady dneska měli většího. Ale samozřejmě já si cením té rány, že to je přímo na tu komoru tady se mě udělal další legendár. 228 až 274. Kámo, tak ty půjdeš. Ty půjdeš. A stojí tam nádherně. Tak počkej, s čím, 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 si ho střelím? Asi zarzou. 150 metrů. Kde seš tady? No, tak tomu jsem dal pojišťovací ránu. Viděl jsem, že na srdce to nebylo, takže dostal pojišťovací ránu a jsem zvědavej, co z něho bude. Krucajs, no a divé se, přitom stál pěkně, ten stál přesně tak, jak ho chceš mít, aby ho střílel jakoby na srdce, jo. No, ale možná trošku uspěchaná rána, co je tady na té druhé straně, ještě se podíváme. U, uh, krucajs, ale tento stojí pěkně, ten sedmičkový kámo, ten stojí hodně pěkně. Takhle, zepředu, 150, zarzou, šups, kámo, viděl jsi to? Tak to byla, to byla excelentní rána. Excelentní. Ty kráso. Tak ty tam spadli jak hrušky. My jdeme ale potvrdit napřed tady toho, jak se jmenuje, toho legendára. Kde on je? Co? Hledej, hledej, stopa, tak tady budu potřebovat pomoc. Kam on odběhl. Ty jo, tak jako on měl tolik, no už ho vidím tady. On měl tolik síl ještě odběhnout. To bylo úplně mimo ta rána na to, že to mělo být teda na srdce. To nevadí, ale bude to čtvrtý diam... Oh, nebude! 241, to byla hodně velká sušinka. No vidíš, a to je to, co se občas stane. Mm, no, hele. Takže to nebylo špatně mířený. Akorát možná trošku mí, níž, no. Hele, a nakonec teda to byl troll, takže, takže žádnej, žádnej diamant, hele. No, tak to nevadí, hele, to nevadí. Jo, jo, slyším tě, slyším tě. To nevadí. 170 metrů. Dobře střelený, ale my tady ještě teda nakonec máme tady tyto dvě spadlé hrušky a ty byly teda nádherně střelený, kámo. Tak z těch mám teda obrovskou radost. To má možná z nich větší radost, jak z těch legendárů, protože se mě pěkně podařilo. Tam ten tam nějak zaspal, ten druhý. Nevím, co se mu stalo, že tam tak zaspal. A toho jsem samozřejmě využil. Takže podle mě oba dva střelení na srdce úplně přesně. Ale tak, tady dobrý, v pohodě. Takže pojďme se na to podívat. Jasán, jasán, úplně nádherně, 176 metrů, skvělá rána, 208,78. A tady ten druhý, ale taky úplně 175,77. Další skvělý srdce, kámo, skvělý. Super, takže jo, já si myslím, že dneska to bylo hodně zajímavý. Jeden troll, tři diamanti a celkem hodně srdcí. Takže napište, jak vydáváte na srdce. No a já pokračuju ve svém lovu grade 2 na tady na Quattro Colinas. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře. Mějte se fajn. No a zatím čau bando. Pojďme. Pojď, já si tady brzo dostanu Adem.